Ahoj, tady je Ráč, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Kartozletu na týden od 21. do 27. června. A s tím, že je to nadčasový výklad. To znamená, kliknete na něj někdy v budoucnu, budete něco řešit, může se vám to spojit, může se vám to podařit vyřešit. A dneska tady sedím jen tak v tílku, protože jsem připravený, až mi zavolá pán z autoservisu, abych se mohl s ním vydat pro auto. Jsem už takovým cestovním naladění, takže tady nesedím ustrojený, jak bych měl. Nicméně, potřebuji natočit to video, protože v naší rodině se zase něco děje a potřebuji to vyřešit. Tak proto takhle tady zasedám teď za Kartozlet, aby byl připravený, protože pak už se k němu do konce týdne nedostanu. Děkuju těm, kteří si objednali výklad v dárečkování červnovým. Zajímavé je, že jsem vytáhnul kartu letní den. Tak možná to tílko není tak úplně od věci. Já mám takový jako ukaňkaný od barev, protože v něm maluju. No, takže letní den. Životní cesty, zkrátka se nám to tady asi trošičku tvoří. Zajímavý je, že karta také hovoří o rozchodu. Zdá se, že se s něčím, s někým možná rozejdete. Možná, že už tušíte, že se s někým rozejdete, aniž byste se s ním už setkali. Jako kdybyste tušili, přede mnou je nějaký vztah, mám tím vztahem projít, ale už vím dopředu, že s tím člověkem nebudu tak dlouho. Letní den, možná je to nějaká romantická letní láska, kterou si jenom dovolíte prožít, odžít, uzavřít během jednoho, dvou měsíců, po případě nadcházejícího týdne. Možná vás někdo okouzlí a bude to velmi rychlé spanutí, bude tam silná přitažlivost, zafunguje to, ale z dlouhodobého hlediska to třeba nebude fungovat. A nebo se pak znovu dáte dohromady příští léto? Taky možnost. Druhá karta. Brána do tmy. Víte, co padlo, nebo co se dělo naposledy před bránou do tmy, když nám padla v siderickém kompasu, no, pak přišel koronavirus. Já vám nevím. Připravenost přijímat? To tam cítím, protože zrovna dneska jsem nad tím přemýšlel, co vlastně dělám tím, že jsem jako otevřený k přijímání. Řešil jsem to uvnitř sebe, protože někdy mám dojem. Takhle, když jsem připravený přijímat, nemůžu to mít jenom tak na 20%. Mám to otevřený jakoby všude. A zajímavý je sledovat, kdo se tím cítí ohrožený. Protože někdo úplně zažívá paniku, když cítí, že jsem připravený přijímat, protože jako kdyby měl dát, i když mu nikdo nic neřekl, nikdo ho k ničemu nenavádal, on to vnitřně ví, že by ho to uzdravilo. Ale zároveň je silně proti tomu. Takže to tady cítím teď nejvíc v té kartě. Možná, že rozchod, protože to je princip dole, stejně jako připravenost přijímat, má něco tady společného. Jo, možná, že je to způsob, jakým vyřešíte nedostatek ve svém životě. Jo, třeba jste s partnerem, který spíš než uctí, ohodnotí, uzná, tak kritizuje, má daleko k dobrému slovu, hledá furt jenom chyby a stejně tak přepočítává, kalkuluje, jede svoje scénáře, jede po svý koleji. Možná, že už jste toho unavený a potřebujete jiný vánek do toho svého života. Možná někoho, kdo je schopný, ochotný přijímat. Ať už vás takový, jaký jste, to znamená, nedává vám furt tradici, co byste měli dělat. Ale vyslechne vás. Aniž by ho to nutilo něco spravovat. Vezme to tak, jak to je. Třetí. Jezero. No, asi se máme válet víc u jezera. Princip dole.
je zárodek. No, zdá se, protože tu něco se stupuje do hmoty, že jste dali zárodek čemusi, něčemu, já nevím čemu. Ale ten zárodek je docela dobrý, protože je zasazený do úrodného kraje a něco se z něj vyvrbí. Něco se zkrátka povede. A teď mi tady chodí další karta. Cíl cesty. Od životní cesty po cíl cesty. Že i ta životní cesta může být tím cílem. Tady je princip dole tichá modlitba. Takže vás to možná přivede k tomu víc jako jít do energie meditace, když se začne něco dařit. Jakože tam hned neskočíte do energie spěchu, neskočíte tam hned do, řekněme, poplácávání se po ramenech, ne. Jako dál pijete ódu nebeskou v tiché modlitbě a výsledek sudičky. Uděláte dobře, protože ty sudičky tady značí, že cíl té cesty je předurčený. Výsledek té cesty je předurčený. Ať uděláte, co uděláte, nicméně vy si můžete zvolit, jak se v tom budete cítit. Jestli je něco zajímavého, tak je to, že tady máme energii rozchodu a tady máme energii propojenosti duší. Je to od rozchodu k propojenosti duší. Od samolibých pocitů, od individualismu, od já, k spojení, k přijetí, k my. To, že to může někoho vyděsit, protože tam je ten kus cesty přes tu tmu, to se stát může. Nicméně, když si budu opečovávat pocit, že jsem připravený přijímat, přijímám všechno, co přichází do mé cesty, přijímám dobré, přijímám špatné, přijímám i dary, pokud se mi jich dostává, tak tím dám zárodek něčemu, co se povede, co rozkvete, čemu nepříznivé podmínky výhně přispějí k tomu, že tu dojde k něčemu jako spojení. To je velmi zajímavé. Také mám z těch karet pocit velkého tepla. Nevím, jaký jsou předpovědi počasí. Ona výheň mě tady úplně upozorňuje. Jsem tady. Tak já bych vám přál, abyste v tom příštím týdnu tu výheň brali jako s elegancí. Protože jak jedna karta v kartách, jak nahoře, tak dole říká Prince a Velbloud putují za vodou. Zkuste se naladit na to, že putujete za vodou, za něčím elementárním, základním, kde nemá místo vztek, ale naopak klid a síla modlitby, protože to mi pomůže projít tou cestou elegantně. Já to sice takhle říkám, sám mám za sebou šílený výlet do Jablonce, kdy jsem vybuchoval vzteky horkem a tím, jak někdo kalkuloval s mým časem a podobně. Takže mně se to nepovedlo. Budu vám přát, stejně jako sobě, aby ten příští týden byl ve větším klidu, ve větší pohodě i za nepříznivých podmínek, abychom si užili ten letní den bez ohledu na to, co budeme řešit. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.